Filip Schneider se ujal tempa svého rozběhu a bojoval až do cíle. Nakonec to těsně na postup do semifinále nestačilo, tak jaký byl ten závod z vašeho pohledu? Já jsem chtěl jít někam dopředu určitě, ideálně druhý místo, ale už mě nebaví, teda nevadí běhat zepředu, tak jsem si to vzal na sebe. Koukal jsem se na mezičasy, zase tak pomalý to nebylo, ale měl jsem si zabrat dřív před tou zatáčkou, udržet tam první pozici, pak už by to bylo jednoduchý do cíle. No. Když se takhle vidíte zpětně, udělal byste v tom běhu něco jinak, nebo si stojíte za tou taktikou? Asi na úkor toho, že bych víc vytuch na konci, tak bych zabral určitě na té 650. No. Tam je výhoda mít zatáčku pro sebe v první dráze. No, bohužel. Tak děkujem za rozhovor. Děkuji.